Představím vám knihu od Hanky Pinknerové Potěšení není nikdy dost. Svazek Potěšení není nikdy dost obsahuje 3 knížky fejetonů Hany Pinknerové na téma vděčnost, radost, potěšení. Potěšení jsou pro autorku boží milostné vzkazy, jež na nás čekají na našich denních cestách. Věnovala se jim do hloubky 3 roky. V první části vypráví o potěšeních, která jsou, ale neměla by být samozřejmá. V druhé fázi se snaží najít potěšení v tom, co nebývá příjemné. Otázka, kterou si položila v 3. roce svého hledání, zní: existuje něco, co se nedá v potěšení proměnit? Dospěla k této moudrosti. V každé situaci, za všech okolností, vždycky stojí za to potěšení hledat. Bůh totiž slibuje, že kdo hledá, ten najde. Potěšení jsou jeho disciplína. Krásu autorčinných krátkých zamyšlení oceníte zvláště ve chvíli, kdy pro samé povinnosti žádná potěšení kolem sebe neuvidíte. Stanou se vašimi nevšedními průvodci uprostřed všedních dní. Tak vám přečtu nějaký úryvek. Proč sbírám potěšení? Má to více důvodů. Jedním z nich je, že člověk nachází to, co hledá. Na co se v životě zaměřím? To na mě odevšud vyskakuje. Když jsem psala o štěstí, neustále jsem objevovala zmínky o štěstí. Z nejrůznějších zdrojů se na mě sypaly moudré citáty, provokativní aforizmy, miliony rad. Přečetla jsem si knížku o tanci a najednou jsem měla dojem, že zmínky o tanci vidím všude. Jakmile jsem otevřela nějakou knihu, jejíž téma se tance vůbec netýkalo, uvědomovala jsem si, že v ní na tanec narážím. Nikoli, že dřívějším čtením mě to vůbec nenapadlo. V počátku jsem tedy trochu pochybovala, jestli dokážu najít jedno potěšení týdně, a jak jsem se do toho dala, pochyby odletěly. Bylo jasné, že potěšení je tolik, kolik jich budu chtít najít. Skutečně byla všude. Stačilo se zamyslet. Být ve střehu kvůli potěšení mi nepřipadalo nějak obtížné a nikdy mne to ani v nejmenším neunavovalo. Spíš jsem vždy radostně žasla, co ještě všechno může potěšením být, kde všude je mohu objevit. I jednu malou radost týdně. Život je těžký, i když máme spoustu velmi závažných důvodů pro radost a vděčnost. Nehladovíme, jídlo někdy i vyhazujeme. V podstatě máme kde bydlet. Oblečení si můžeme vybírat. Nikdo z rodiny není z jakýkoliv důvodů pronásledován tak, že by musel prchat ze země nebo se skrývat. Na běžné nemoci jsou dosažitelné léky a síť odborné lékařské pomoci je pohodlně dosažitelná každému. Naše děti mohou studovat podle svých zájmů, schopností a píle, ne podle finančních možností rodiny nebo politické vůle státu. Můžeme si věřit, čemu chceme, a nebudeme kvůli tomu omezeni nebo pronásledováni, i když máme spoustu velmi závažných důvodů pro radost a vděčnost v chvíle, kdy se život zdá přes všechny výhody a pohodlí našich současných okolností těžký a kdy nezbytně potřebujeme nějakou malou osobní radost jen pro sebe. Malá radost je něco zvláštního, co děláme jen pro sebe. Nemusí to být nic nákladného. Často ty nejlepší malé radosti jsou úplně zadarmo. Nejdůležitější na malých radostech se mi zdá skutečnost, že se nesmějí přijímat mechanicky. Je naprosto nezbytné se pečlivě soustředit, zaměřit se na prožitek
malé radosti a teprve pak si ji dopřát. Jedině tak působí nedbalým užíváním se vytrácí účinek malých radostí a jako radost přestávají existovat. Ranní sklenice vody. Ráno někdy bývá tou nejhorší částí dne. Úkoly, které je třeba zdolat, se tyčí jako nepropustná hradba, jako pohoří z vrcholy v mracích. Člověk se někdy cítí už předem poražen, bez energie, potřebných sil a neschopen všeho zvládnout. Hodně lidí, co já vím, bolí břicho, trémou už ráno v posteli. Hrůza! Právě teď, hned z rána, potřebujeme malou soukromou radost na posilnění. Malou ranní radostí bude sklenice vody vypitá na lačný žaludek. Může být obyčejná z pohoutku, v koupelně. Může to být nějaká minerálka. Jak chcete. Důležité je uvědomit si, že teď děláte něco velmi důležitého pro sebe a všechny, které se vám podaří dnešního dne potkat. Sklenice vody nalačno osvěží váš přes noc dehydrovaný organismus. Dostatek tekutin se projeví na hezké pleti i vlasy. Sklenice vody nalačno nastartuje trávicí procesy, takže vyzdaluje nebezpečí obávané zácpy. Osvěžující chuť vody způsobí, že všechny ostatní chuti vaší snídaně vám budou připadat zřetelnější, barevnější. Možná dokonce způsobí, že dostanete hlad. Kdo se ráno nenasnídá, pomlsává během dne, protože nemá dost sil a potřebuje doplnit energii. Má pocit rozvržený příjem potravy a tloustne. Vidíte, jedna obyčejná sklenice vody ve správný čas znamená, že hned z rána jste udělali velké věci pro své zdraví, vzhled i náladu. No nemáte radost? Kaštany. Každé roční období sebou přináší jiné rozkoše. Na podzim jsou to například padající kaštany. Plody jírovce. S napětím vyhlížím, kdy začnou ostatné slupky pukat a ze hebkého bílého pelíšku se vykulí ještě vlhké, lesklé hnědé kaštany. Sbírám je už jen tak pro sebe. Děti už se mnou zvířátka vyrábět nechtějí. Nikdy se nemohu rozhodnout, který je ten nejhezčí. Líbí se mi velké bachraté kaštany, na níž krásně vynikne ornamentální razba rozmístěnu hnědé. Ale nejspíš ještě raději mám malinké kulatoučké kaštánky, které mne někdy svádějí, abych si do nich kousla. Tolik se podobají čokoládě. Malý slib. Tohle je jiné ráno. Noc za nic nestála. Děti se budili nebo manžel spal moc hlasitě, sousedi pořádali v noci večírek nebo vás bolelo břicho. Krátce spala jste mizerně. Ranní sklenici vody na lačný žaludek jste do sebe nedokázala nalít. Musela to být káva, a to pořádný lomcová. Na jídlo není ani pomyšlený. A do večera, kdy bude legální vlézt zase zpátky do postele, je strašně daleko. Takové ráno nebývá často, ale nastat může. K takové zoufalé situaci. Tady nepomůže žádný úchvatný recept na vydatnou snídani ani zaručené kosmetické finty na vygumování krouhu pod očima a přeměnu mdlé zeleně pleti v broskvový pel. Život se zdá nejhorším tehdy, když není nač se těšit. Máme-li před sebou pouze nepříjemnosti, povinnosti, obtíže,
Zdá se všechno ještě každá nesnás se jeví větší, každé trápení hlubší, každá úleva vzdálenější. A zářily však před námi někde v odpoledním čase nebo k večeru naděje v podobě malé procházky parkem, klidně půl hodinky po cestě domů v autobusu nebo snad volná hodinka po návratu z práce. Dá se dýchat. Mé dnešní doporučení pro malé potěšení pro tento týden zní: slibte si něco. Naplánujte si něco malého, co máte ráda. Horkou koupel ve voňavé pěně nebo oleji, pořádný hrnek čaje, detektiv. Večerku o hodinu dřív a dlouhý telefonát s kamarádkou. Podvečerní pohádku na videu, sledovanou v televizi společně s dětmi. No prostě cokoliv, co vám poskytne útěch, na co se budete už od zamračeného rána těšit.